Dobrý den, dnešek je Mezinárodním dnem proti rozšiřování pouští a sucha. A naším hostem, jak už jsme říkali před zprávami, je Michal Nekvasil, který se dlouhodobě zabývá změnou klimatu, působil v mnoha zemích, například v Gruzii nebo v Nikaraguji a teď více než tři roky spolupracuje s organizací Člověk v tísni. Dobrý den, vítám vás v Radiožurnálu. Dobré ráno. Když v minulých dnech a týdnech byly takové ty přívalové lokální povodně na některých místech v Česku, byla to pro vás spíš jako kapka v moři nebo další průvodní znak vážné klimatické změny? Určitě je to jeden z mnoha znaků. Já při téhle příležitosti si vždycky vzpomenu na rok 1997, kdy jsem měl možnost pomáhat už člověkem v tísni při povodních koheneckém ústavu v Krnově a tenkrát jsem si myslel, že to je apokalypsa jedna událost, která se už nebude opakovat, ale od té doby tak vidíme, že povodně se nejenom opakovaly, ale byly byly horší a zdá se, že jedním z těch z těch největších dopadů změny klimatu je právě to, že byť u nás bude zhruba stejně srážek v průběhu celého roku, tak na jedné tak ta distribuce těch srážek během roku tak bude velmi různá. To znamená způsobující sucha na jedné straně a povodně na druhé straně. Když vidíme, co třeba říčky a nebo voda z polí napáchala na Uničovsku nebo na dalších místech, třeba na Šumpersku, je to pro člověka v tísni taky takový ten alert, že tam dobrovolníci nebo pracovníci člověka v tísni vědou a něco tam řeší? A nebo to je příliš málo? Takhle, je to, není to vůbec málo pro to, aby člověk v tísni uh, tam pomáhal. Člověk v tísni tam byl opět jako, jako první nebo jeden z prvních dobrovolníci, pomáhali uh, lidem v domech uh, tak, jak se to dělá vždycky, to znamená, uh, znamená ty nejpřímnější uh, dopady, zejména zejména problém rodinám, které nebyly schopny sami si vyklízet, vyklízet, věci, věci z domů, dodávali tam základní věci, které byly, byly, v té době potřeba. Možná je to málo na to, aby se vyhlásila velikánská sbírka, ale určitě to není málo, aby se pomohlo konkrétním lidem. Když si řekneme, že bychom si v tom chtěli udělat trochu pořádek, chvíli vysíláme o hrozbě sucha, pak o hrozbě povodní, jak se k sobě vlastně tyhle dva jevy mají? No, jsou to v podstatě spojené nádoby, protože jak sucho, tak povodně, kromě jiného, souvisí se schopností půdy vodu zadržovat. To znamená, na jedné straně, pokud ta půda není schopná vodu zadržovat, tak dochází k epizodám sucha a stejně tak, pokud přijde, přijdou přívalové deště, Není schopná zadržet, zadržet vodu, tak ta se dostane rychle do vodních toků a způsobí povodně. Těch důvodů, proč půda nezadržuje tolik vody, jako tomu bylo v minulosti, je mnoho. Asi z nejdůležitějších tak je třeba zmínit organickou hmotu v půdě, které stále ubývá, a to je právě ta hmota, která vodu je schopná zadržovat. Jsou to zemědělské praktiky, ať už plodiny, které se tam pěstují, způsob, jak se, jak se, jak se pěstují, způsob, jak se, jak se orá. Je to stále ubývající množství lesů, které jsou schopny tu vodu zadržovat, a to znamená zpomalit její, tok, její, její odtok do, do potoků a řek. Určitě je třeba zmínit historii, kde v historii vody bylo obecně třeba v České republice příliš moc a nevhodné podmínky tím pádem pro například obilí. To znamená, krajina se odvodňovala a nám zbyly teď v době, kdy nám hrozí sucho, tak nám zbyla, zbyla betonová korita a ubyly nám naopak remísky a další krajinotvorné prvky, které, které, byly schopny vodu zadržovat. Říkáte, že nám hrozí sucho. Teprve hrozí nebo už je? Sucho je. Sucho je. A je to tak, že je nejhorší za 500 let? Já tomu věřím. Není, je to tak, ano, že je to, je to nejhorší epizoda za posledních 500 let, ale nikoli proto, že by bylo dramaticky méně srážek než v historii. Hmm. Ten důvod je takový, že nezáleží pouze na srážkách, ale na vodní bilanci. To znamená, kolik vody spadne a kolik se jí vypaří. Čili to, co spadne, v zásadě je, za je stále stejné, byť jsme pod dlouhodobým normálem od roku 2015, ale to, co se vypaří, zejména vlivem v vysokých teplot, tak je daleko víc. A tím pádem v té bilanci docház, dochází k deficitům a této epizodě suché. Měli bychom se tedy jako lidstvo už konečně leknout a začít něco dělat? Já myslím, že už včera bylo <laughs> pozdě. Je zajímavé, já dlouhodobě se zabývám projekty v rozvíjejících se zemí, zemích a když jsme mluvili o desertifikaci, když jsme mluvili o erozi a o dalších věcech, tak to bylo často v kontextu Afriky, v kontextu nejchudších zemí uh, Latinské Ameriky, Ázie. A pokud se podíváme na citování témat v českých médiích například, tak ty samé problémy tak začínáme řešit, uh, řešit tady. Čili, uh, jak to, že sem přicházejí čas? problémy, které řeší rozvojové země a do celkem vyspělé České republiky uh, přichází stejné téma? Čím to je? No, je to tím, že planeta je jedna, nemůže, logicky nemůže, nemů, nemohou ty problémy být příliš různé. Ten vlastně hlavní rozdíl mezi zeměmi nejchudšími, například Afriky a řekněme západní Evropou, je ten, že my se tomu umíme bránit. Na rozdíl od afrického zemědělce, nebo nikaragujského, kterého znám dobře, Jose Manuel v Karibiku mi vždycky vyprávěl, já to dělám jako táte, jako děda, to znamená zaseju v té samé době, ale nic mi nevyroste. Co snažil přesvědčit, dobře, musíš zasít, rozdělit to na tři části, aby aspoň něco se chytlo. On říká, nebudu, takhle to dělal táta, takhle to dělal děda, já to budu dělat stejně. A já, já jsem se snažil vysvětlit, je jiná doba, není to tvojí vinou, ale je to tím, že klima, klima se změnilo a jeho rodina tím pádem trpěla hlady a dostala se do obrovských problémů. U nás, když se neurodí, tak pořád lidi hlady neumírají. Čili to je ten hlavní rozdíl, ale ty problémy, které souvisí s. S erozí, s, s organickým obsahem v půdě, s, s kyselou půdou a s dalšími věcmi jsou velmi podobné všude, všude po světě. Kdybych navázal na ten předchozí vstup, tak asi se člověk musí ještě víc leknout, aby si začal uvědomovat, že to sucho není žádná procházka růžovým sadem. Když si vzpomeneme na nedávný začátek a vlastně tu vrcholící křivku pandemie koronaviru třeba tady v České republice, tak to byly okamžiky, kdy se většina lidí obávala. Nasadili si roušky, otvírali kliky u dveří loktem a udržovali vzdálenost. Musí, musíme se v souvislosti se Suchem tedy taky leknout, abychom si chytili za nos. Asi ano, ten hlavní rozdíl v těch obou epizod, řekněme pandemie a epizod Sucha je v tom, že ta pandemie přišla rychle. Přišla rychle a měla obrovský dopad na náš každodenní život. Problémem, chcete-li v Epizod Sucha je, že přichází pomalu plíživě, a lidé jsou schopni se na to zvyknout. I v situacích, kdy do některých obcí v částech roku se voda prostě dováží, protože už tam ve studních žádná není. Ale tu možnost máme, to znamená, náš životní komfort se zmenší, sníží, ale nemá to zase tak, zase tak zásadní dopad. Samozřejmě v momentě, kdy nastane veliký průšvih, tak se to začne řešit na nejenom na světové úrovni evropské, ale více i na, i na vládní úrovni, více v regionech, více v obcích. Když, jak říkáte, nastane ten průšvih, co může jedinec dělat? Když tedy opravdu začne docházet voda, musí se zásobovat cisternami a to je pořád ještě ten lepší případ. Já to trošku s obecním, co může dělat jedinec vždycky bydlíme-li v bytě, dá se šetřit vodou. Mnoha způsoby, ať už je to úsporné splachování, nebo ať už, jsou to, ať už jsou to hlavice hlavice sprchy, ať už je to rychlovarná konvice, kde se dá dávat jen tolik vody, kolik, kolik je potřeba a tak dále. dále. Máme-li dům, můžeme zadržovat vodu. Bezvadný program České republiky v Dešťovka umožňuje vybudovat podzemní nádrže dešťové vody a například v mém domě splachujeme dešťovou vodou a přijde mi to tak logické. Splachovat hmm. pitnou vodou, bohužel většina lidí musí, ale připadá mi to velmi velmi neetické. Dá se, zadrž, dá se zase v příklad našeho domu, před dvěmi, dvěma týdny jsme postavili, jsme udělali zelenou střechu své pomocí, to znamená dali substrát na střechu, vysadili rostliny, aby když zaprší ta voda tam, voda tam zůstávala. Dá se udělat vsak na pozemku a tak dále a tak dále. To znamená, znamená, každý jeden z nás může toho udělat opravdu hodně. Ještě dřív, než to pořádné sucho a ta opravdová krize přijde. Určitě, určitě. A tím ji oddálím a nebo úplně eliminuju? Já si nemyslím, že by se, že by se dala jako úplně eliminovat, ale určitě se dá zmírnit, a asi do, do určité míry odále. Takže vy nejste příznivcem, nebo nevěříte takovým těm scénářům, že kdyby se nic nedělalo, tak opravdu může začít třeba válka o vodu? No, takhle to už vidíme, že, že začíná. E, v, když se podíváme na konflikt v Sýrii, asi největší, nejhorší v současné době tak jeden ze spouštěčů toho konfliktu byly, byla dlouhá epizoda sucha, která vedla k socioekonomickým problémům obyvatel a tím pádem vlastně podpořila to podhoubí pro například islámský, islámský stát, který když přišel za otci rodin, které byly v opravdu v velmi prekérní situaci, neměli co jíst a řekli jim, že, se, že pokud padne, tak se postará o celou jejich rodinu kromě dalších věcí, tak to bylo určitě silnějším motivátorem než v situaci, kdyby tam ten problém nebyl. Je to pro nás aktuální otázka rozšiřování pouští? Může se poušť objevit i v našich zeměpisných šířkách časem? Já myslím, že obecně je to jedna z vůbec nejaktuálnějších otázek v celosvětově. Co se týká České republiky, samozřejmě se může vstát pouští. Sahara také nebyla vždycky v historii, v historii pouští, ale není to něco, co by hrozilo v následujících dnech, týdnech nebo letech. Které pouště se viditelně rozšiřují? No, tak Sahara, Sahara? samozřejmě se, se, se hmm. rozšiřuje, ale mnoho dalších pouští, ať už v Latinské Americe nebo, uh, nebo v Ázii, uh, což je způsobováno mnoha faktory, některé z nich jsou klimatické, uh, ale některé jsou způsobeny člověkem, ať už je to kácení lesů uh, nebo zemědělské praktiky, které uh, vlastně tu půdu uh, jí ubírají, ubírají hmm. živiny a tím pádem ta degraduje, čili uh, dochází k té dezertifikaci. Že někoho ještě nenapadlo tu Saharu zavodnit? Třeba myslíte, že by to šlo? <laughs> tak tak jde všechno, ale, ale nemyslím si, že by to bylo úplně jako ekonomické. A, a, a hlavně je si, si mnoho vlastně jednodušších metod, jak postupně se té, té půdě navracet, navracet život, byť to bude samozřejmě trvat, trvat déle. Kdybyste měl vybrat jeden z projektů organizace Člověk v tísni, který pomáhá v boji proti suchu, který by to byl? Já bych zmínil například Zambii, kde mám osobní, osobní zkušenost, kde se dělá mnoho projektů, ale jeden z nich, kromě všech zemědělských projektů, které si všichni dovedeme představit, kde se pomáhá zemědělcům střídat plodiny, na, na polích kombinovat plodiny, nějakým způsobem se starat o tu půdu tak, aby k té dezertifikaci nedocházelo, tak například jsme pomáhali, jsme pomáhali v Zambii zemědělcům instalovat bioplinky. A v Zambii je obrovský problém s odlesňováním. Zambie přišla prakticky o všechny své lesy. A hlavním důvodem je to, že, ten, že ta, ta, ta biomasa, dřevo, tak se používá především na, na vaření a na, na výrobu dřevěného, dřevěného uhlí. A vlastně místo toho, aby lidé museli kácet zbytky lesů, které tam, které tam existují, tak nyní mohou používat... Plyn vlastně na to, aby si, uh, aby si vařili, a tím pádem mimo jiné, tak se tento problém um, pomáhá řešit. Kolik je vlastně druhů sucha? Such, druhů sucha, sucha je, Zemědělské? Tak, dru, d, d, druhů sucha je mnoho. Ale logicky, uh, tak uh, se dá uh, mluvit o uh, suchu meteorologickém, to znamená, jak moc, jak moc prší, v návaznosti na to, o, půd, o suchu půdním, Může to nazývat zemědělským nebo lesnickým, prostě to, jak se projevuje ten deficit srážek v srážek půdě. Následně o suchu hydrologickém, to znamená, jak se tento stav projeví na stavu vodních toků, hmm. jezer, rybníků, ale i podzemních vod, například. A sucho, řekněme, socioekonomické, to znamená, jak dopadá na nás, ať už žijeme v České republice nebo v jakékoliv jiné zemi na světě. Které z těch such je nejnebezpečnější? Tak asi všechny, ale já považuji za nejnebezpečnější půdní sucho, hmm. protože vlastně půda je to, na čem závisí naše obživa, půda je to, na čem závisí například přírodní katastrofy, jako povodně, o kterých jsme, jsme hovořili, a pokud se s tímto suchem nevyrovnáme, tak e, nám nebude dobře. Na to navazuje jeden z dotazů, který nám přišel na adresu dotazy zavináč CZ. Jestli je podle vás velkým problémem, když se v Česku zaasfaltuje nebo zabetonuje zemědělská půda? No samozřejmě. Samozřejmě my tady vlastně celou dobu se bavíme o zadržování vody v krajině a jak to udělat. A Jedním z nejhorších způsobů je vybetonovat strávník, jak se, jak se říká ve síce střediskové, ať už je to parkoviště nebo cokoliv dalšího, protože z té betonové plochy tak ta voda steče a většinou stéká přímo do kanalizace a pryč. Jde to udělat mnohými jinými způsoby. I například to parkoviště se dá udělat tak, že, že, se, že místo asfaltu tak se, tak se tam vytvoří uh, zásakové uh, zatravňovací panely, kde se aspoň část té vody může vsáhnout. On ten dotaz má dvě části. Jak se dá bojovat proti tomu, aby se zemědělská půda nezaasfaltovala nebo nezabetonovala? Uh, já myslím, že ta odpověď tkví uh, ve dvou rovinách. První rovina je, že uh, na úrovni obcí obce mohou toho udělat hodně, ať už v územním plánu nebo svými opatřeními. To znamená, neměli by dopustit, aby ať už z jakéhokoliv důvodu se ta zemědělská půda betonovala. A ten nejdůležitější faktor jsou samozřejmě sami zemědělci, kteří by nic takového dopustit neměli. U nás je trošku problém, že většina půdy tak je obhospodařována lidmi, kteří si tu půdu pronajímají. Nikoliv vlastníky. A ti to nemají vždycky samozřejmě zájem investovat do opatření proti suchu, které se projeví za několik let, když nevědí, jak dlouho tu půdu vlastnit budou. A často bohužel tak inklinují k tomu, že k nějakým krátkodobým ziskům, například ekonomickým, když část té půdy nechají by to by vy, jste, vy jste mluvil o samozprávě, o obcích. Dají se na tématu boj proti suchu vyhrát volby dneska? Já myslím, že určitě, fakt. Já myslím, že určitě, protože lidé to cítí. Mluvili jsme o studnách. Lidé vysychají studny a musí chodit k cisterně. Vidí to každý vlastně už dneska, na... není to už něco abstraktního, co by se řeklo, je to Sahara, je to daleko, není to pro nás důležité. Lidé přijdou na svoji zahrádku. A vidí, že najednou to, co jim ještě v loňi vyrostlo bez problému, tak jim buď nevyroste, nebo musí, musí zavlažovat. Moje osobní zkušenost strašlivá je z, je z loňská, z Javorníku, kde při cestě lesem jsou tam takové ty praskliny v půdě. A člověk si říká, co už, když ne lesy na horách, by měly by měli zadržet vodu, ale už i tam se to projevuje tak. Takže dají, říkáte. Zvlášť, když si nemůže člověk napustit bazén na zahradě. <laughs> My jsme mluvili o těch bazénech na zahradách, k čemuž někteří mají takový přezíravý vztah, pro některé je to zase alfa a omega relaxace. Vy jste mi říkal, že se dá ten bazén napouštět i dešťovou vodou? Ano, například my to tak děláme. No ale... dá, samozřejmě, <laughs> to chápu technicky, že se dá. Ale... <laughs> a myslím si, že není dobré napouštět bazén pitnou vodou z důvodů evidentních, ale dešťovou vodou nejen, že to je možné, zejména pokud člověk má nějakou podzemní nádrž na dešťovou vodu. A musíte ji nějak vyčistit? nebo? Čistí se úplně normálně, jako vždycky, a je lepší. Hlavně je měkčí ta voda dešťová, je přirozená a říkám, není důvod žádný napouštět pitnou vodu. Čili mluví s vámi člověk, který bazénu nemaje, tak pozoruje třeba z okna souseda, který tam pořád hází nějaké tablety, vyndává síťkou každou mušku, evidentně to máte na napuštěné pitnou vodou. Když tam bude mít tu dešťovou vodu, tak ona, mu, ona se mu neskazí? Ne, udržuje se to úplně stejně. V našem případě třeba tím, že se tam nasype na jaře sůl a vlastně ta sůl vytváří, uvolňuje ten chlor, vlastně, vlastně přirozeně ten bazén čistí a Funguje to s dešťovou vodou, myslím si, opravdu lépe než pitnou. Michal Nekvasil, náš host. Další z dotazů je: My můžeme říct, že voda někam mizí? A nebo nemizí? Voda nemizí. Voda nemizí, co se děje akorát, je, že spadne jinde, než tomu třeba bylo dříve, nebo jinde, než bychom chtěli. Zase to souvisí s tím, o čem jsme mluvili, to znamená s vyššími teplotami, například u nás. Ten teplejší vzduch je schopen absorbovat více vody. A trvá déle, než se vytvoří mrak, z kterého zase zaprší a mezi tím například vítr tu oblačnost odnese někam jinam. Čili můžeme mluvit o malém vodním cyklu, který fungoval v době ještě nedávno minulé, to znamená, voda se vypařila, spadla v podstatě tam na stejném, na stejném místě a ty doby, kdy pršelo každý den trošku, trošku odpoledne, o velkém vodním cyklu, to znamená, to znamená, oceánech, které, které vypařovaly vodu, která pak někde, někde dál spadla. Prakticky se to například v Evropě projevuje tak, že ve Skandinávii tak již teď a do budoucna to bude pokračovat, bude stále více pršet, na rozdíl od třeba jeho hmm. Evropy, kde bude pršet stále méně. Čili Takže i tyhle mužky se ještě víc rozevřou, že bude vodnatější sever a suší jich. Přesně tak. Vy jste spolupracovníkem organizace Člověk tísni. Jaké velké projekty má teď vaše organizace v plánu? Těch projektů je hodně, abych možná nejdříve zmínil dvě sbírky, které Člověk tísni v současné době pořádá. První je SOS Česko v reakci vlastně na... na situaci související s koronavirem. Jedná se o ekonomickou nebo socioekonomickou pomoc lidem, kteří to nejvíce potřebují. To znamená lidem, kteří se dostali ještě hlouběji do, do dluhové krize, lidem, kteří nemohou například, nemají přístup k internetu, to znamená, jejich děti se nemohly vzdělávat, vzdělávat na dálku, tak dále a tak dále. A druhá část sbírka SOS Svět, kde myslím, velice rychle se podařilo člověku v tísni se adaptovat na tu novou situaci a v každé, jiné zemi, v každé, jedné zemi se vlastně udělal takový posudek dopadů té koronakrize na tu danou zemi a podle toho se tam pomáhá, ať už je to rouškami nebo v distribucí dezinfekce, anebo zase pomocí farmářům, kteří se dostali do ještě horší situace a jejich rodiny trpí hlady. Víte, co by mě zajímalo, když třeba vy osobně přijedete do některé země, kterých jste navštívil řadu, a řeknete, já jsem tady Michal Nekvasel z Člověka v tísni a vám pomoct bojovat se suchem, nebo proti suchu. Jak se na vás dívají? Já bych, já jednak to takhle nedělám a jednak se <laughs> ani nemyslím, že by to takhle bylo dobré. Já myslím, že způsob, který aspoň mě se osvědčil, je velice pokorně Naslouchat Porozumím. lidem, jaké mají problémy, snažit se tomu porozumět, proč ty kultury jsou, jsou často jiné, zeptat se jich, co oni sami by si přáli, a pak využít, a to je naše přidaná hodnota, zkušeností z jiných zemí, a nějakým způsobem se podívat, jestli by byl nějaký způsob, jak v tom, co ti lidé chtějí, jak jim pomoci. Náš rozhovor je u konce, chtělo by se říct, máme to v suchu ale vzhledem ke kontextu to radši neřekneme. Michal Nekvasel byl naším hostem. Děkuji. Mějte se hezky. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou.